co na zimní táboření nevypadá. Bylo je tak 5 stupňů. Tak počasí vychází krásně. Teď? Mělo být hezky, tak. Na slunce uvidíme. Jo, vole. Na YouTube. Jo. Tak je 47. To dáme do 5, bysme tam mohli. Vejška 47, no. 47 vejška. Pomalu se prodíráme k vrcholu Grosse Spitze, kde postavíme první a zároveň poslední výškový tábor. Ale od té doby, co má to linovou lopatu, tak si kopají místo na spaní, tyjo. Je pecka. Jo, a když jsem kopal, tak taky můžeme to zeboj do nějaký. Jo.